Dobrý, dobrý, oh! Dobrý, jsem pod ním, stojí, máme ho. Stojí. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka, tentokrát jsem tady s Botmanem, s Davelem, s Davíkem, s Marvexem a s Kelvinem, čau kluci. Ahoj. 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 Ta hra je vlastně něco jak v Rychle a Zběsele, jak tam hantili ty nákladňáky. Yes, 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 yes. No a my v tuhle chvíli jsme hantři a budeme se snažit obrátit, nebo spíš zastavit kamion, aby nemohl jet a pokračovat v jízdě. A jak vidíte, mám skvělý tým, mám Kelvina, mám Marvexe a tamhle jsou nějaký plebové proti nám. Ten kamion hlavně snad nesmí zpomalit na nějakou určitou rychlost. Takže my, když ho otočíme, je to tak na nějakou dobu, přesně. Ty p***, to je k***, ten Botman. Počkej, vejdu se tady, vejdu. Nevejdu! Tak to jsem p***. Dobré, ujíždíme. Pozor, nadjíždí mi někdo, dobré. Jinak hoši, poradím vám, můžete se respawnovat, ono vás to spawne blíž tomu autu, když jste někde daleko. Ujíždí. Ne, ne, respawnujte se, to je trapný, to bych určitě nedělal. Ne, ale když tě fakt jako blbě srazí, víš, tak... Nemyslím si. Ty vole, nevím, jestli ho doženem, počkej, kdo je přede mnou? Taky nevím, jestli ho doženem, kámo, ten respawn nebyl dobrý. Jeď dobré, Máro, jeď Máro, já jsem musel, já jsem byl fakt jako... Dík Máro, jedem Máro. Využívejte slipstream hlavně, protože jinak to nedoženem. Kde tým? Ty p***, dostal jsem jí. No, Máro, si ale Máro, už ober, už ober. Dobrá, dobrá. Kelvin, výborně, ještě jdu. Ne. Dobrý. Slyši, berte ho, berte ho. Ty kokos, ale oni těma autama dělají hodně. A ten můj tým dělá málo, vole. Dobře, Máro, počkej, já tě dojedu. Dobrý, poměre botmen. Máro, ber ho. Dobře, ty vole. Škoda, je. Kelvine. Ber ho, jako... ty p***. To není možný! To vám do něj, vole! To vám do něj, vole! Ty vole, oni mají tvrdší auta, ty vole. Mají ho tvrdýho, ty vole, to není jak my. Máme takovýho mě... Ty vole, nemůže tam vyjet! Ty p***o, už pípá! Pěkně, Kelvin, neber ho. Normálně. Nice, udržte ho, ty vole, to je k***a. Ne, vole! Botman ho blokuje. Jel mi ne, puzo! Nemůžu. Tak mohl vyjet nahoru, mohl. Je. Kámo, to prostě. Já mu zajel pod kola. No. Rozjedeš. Jdi to. Nice! Let's go! Yes! Yes, to byla bitka, ty vole. Ty pěkně, chlapci, pěkně, ale. Ty vole, doufám, že nebudu řídit to velký auto. Já doufám, že ho bude řídit třeba Mára nebo někdo za náš tým, ty vole. Řídí. Ne, vole. Mára ať řídí, prosím. Řídí cuky. Ne, Mára. Kámo, teď se jenom je fakt modlím, ty vole. Já... To má hladký kulky. Kámo, doufám, že fakt to bude Mára, vole, nebo ne, Kelvin, ne, Mára. Mára ať to je. Mhm. Tak dobrý, tak ho chraň. Chraň ho jenom, Kelvine. Už jedou, jo, ty. Jo, jedou, já je vidím. Proč to pípalo? Protože je spomal, ber ho. Protože jakoby, že se splachl ta bomba. Na začátku. Ty k***. Dobrý, odpal jsem Davika, ale i Máru, vole. Ne, jsem ho, nevoď, ne! Jíme, prosím. Ne, vole, za, ne! Souvej. Dělej, odsuň ho. Tak dalšího. Dobrý, Mára jede, já jdu po Botmanovi, jo? Ber ho. Tak ale dělej něco s tím Botmanem. Se snažím, vole. Kelvinku, Kelvine, musíš druhý. No, ty vole, ty jsi zablokoval mě, Kelvine! Kelvine! Ty vole! Počkej, co to je double, vole? Táhni, vole. Já už jsem tohle udělal tobě, tak už je p***. Taky, že bych tě p***l jak bombu. No p***. Levá, cuky. Dobrý, toho máš? Nemám. Já beru Davika do p***. Davika do p***. Já jsem vzal Imáru, ty vole. No, já nemůžu, ty co na mě tři, kde máme Kelvina? Dobrý, jedeš Máro. Mám tě, Máro. Podražo. Klidu, chlapci, klidu. Ty zastav, ty vole. Nikam nepojedeš. Levá, já ho vidím, ale on je rychlejší prostě. Podjelo, jdu po něm, jeď. Mám tě. Ora, ty víš, je slabý, jak debil. Když tak ho narvi ze zadu, vole, Máru, ať jede. Tak, dobrý, peru se s Davelem. Já to vidím. Dobrý, tak nemůžu. Peru se s Botmanem, těle jedem, Máro, jedem. Pojď jim, vole. To nevadí. Počkej, Kelvine. Já za to nemůžu, mě tam narval Boťa, vole. Co tam děláš, Davele?
Jeď, Máro. Dobrý, pojďme na střeše, pojďme na střeše. To mi neříkej, že tady... Proč to udělal? Jelvine, proč? No ale ty jsi mi, proč jsi otočil mě? Máro, pokračuj. Ty vole, vždy, proč vždycky trefíš mě? Tady je díra, bacha. Dobrý, tam ho nedotlačej, vole. Nice, ne, to je fakt neotočitelný. Dobrý, Máro. Pědu, chlapče, pědu. Já se ti snažím hochu tak pomáhat, ty vole, jak nikdy. Strašně pět jsem dal cukýmu. Uhni. Dobrý, Mára jede. Ten mě to potvrdá, co děláte, proč jste na tyhle straně oba? Já nevím, mě vždycky, vole, Kelvin švihne. Protože vždycky jedu zleva doprava. Dělej, Máro, jeď, já ti tady tlč... Ne, do p***, vole. Ne, nesundáš ho. Nejseš, strž do něj, strž do Máre. Já spadnu. No já jsem taky slítnul, vole. Stojím. Tak to já nemám jak ti pomoct. Kluci, jak se volil vás slítnout? Normálně jsi mě schodil, Máro. Normálně jsi mě schodil, Máro, vole. Aby jste to hrali úplně debilně. Ne, mě vždycky, ale čum, ty nevíš, Máro, co se stalo. Já jsem jel, ne, poslouchej, já jsem jel zleva, počítal jsem, že Kelvin pojede zprava. Ne, Kelvin vrazil do mě, vole, otočil mě a jel do p***e. A já opět, what the fuck? My jsme tam kolikrát, vole, hráli s nimi vzadu a nechali jsme je tam třeba bavit. Já se s nimi rád hraju. No se mnou si hrál, vole, ze zadu, vole, furt Kelvin. Dobrý. Tudy, už chytám slipy. Já taky. No a jedu, sleduj. Kamerám ujeli nějak dál, jo ne. Oni se tlačili totiž retoši. Kelvin! A tak, vole, zatáčím doprava, ty vole! A tak kacíka mám zatáčit já do zdí? Vytujte ho, zvadí to na mě, vole, zase. Zatáčil jsem se opitovat. Dobrý, jedu. A rost, vole. Dělej, děku. Boosti. Chceš boost? Jo, dělej. Dokud to nejsou, tak boosti, vole. Jedu. Už jdu. Špatný. Je to špatný, všichni si tam jsou. Uhni, je na jakoby. A rost, vole. Teď jsem jí schytal hroznou, vole, voda. Dobrý, Davel jde po mně, ale furt tak... Kde je Kelvin? Kámo, asi mě odpálil Mára, vole. Máro, vole. Doprava, je tam díra, doprava. To je idiot, ten Davel, vole. Já jdu proti Dejíkovi, jsem zjistil. Tuhle tu hru. Promiň, ale máme vy***, mejta. Tak to otáčí, vole. A dost. Ber ho, dobře, Máro. Kelvin, prolítni tam, dobře. Tým? Pípá, hodně pípá. Dobře, Kelvine, dávej mu. Dobrá! Je to! Není, vole! Tam jsou tým! Když pomáhá jenom Davel, reálně. Dobrý, se pod ním! Stojí! Dělej, Davele! Tak vole, proč... Milimetr od exploze! Kelvin, vole! To je, já tam byl! Jo, já taky! Tlačit, jedeme! Tam cukio! Diviku, ráňte mě jenom Davela. Já tady jsou takovou dva! Dělej, z druhý! No, dva stakují mě? Nice! Dělej, nejde ho otočit, stůj pod ním! Už bouhneš, ty f***o! Nice! Juhu! Yes, vole! Ty krásu! Drž hlubu! Jo, Davíku, byl Davel lepší. Reálně, takže jak... Jeden mě bral zleva, druhý zprava, Davel tam krotil co mohlo a Davík. Já tady trtím dva. Kámo, Kelvine, ty seš řidič nebo Mára? Neptej se. Takže Kelvin, Máro, tobě věřím, ty to zvládneš. Ty to zvládneš, Máro, ty nejseš Pepí. Dělej, tlač ho, seš blíž, tlač ho. Kámo, penetrace, ty kopas. Ty pojedeš hrozný bomby, hochu. No vole. Já jsem musel trošku zpomalit. Dělej, máme triple stream. Hlavně já pak musím, vole, zatočit, vole. Jak ho zatočit? To dává. Vidíš? Kdo to tam do mě strčil, ty vole? Já, vole, jsem tě pobustil jak prase, dělej, ujíždíme jim. Dělej, ujíždíme. Ujíždíte, kluci, pomáhám vám. On to grifuje, ale. Pacha, Botman. Dobrý, dal se mu jí. Dobrý, dostal pit, jeď. Pokračuj. Dělej, vole. Nech ho zatočit. Bacha, tam je díra, zatáčej. Jak mám přidat, vole? Dobrý, jsme v pohodě, ještě nás furt nemají, dělej, už jsou za náma, hoši. Už jsou za náma, vole. Bacha, přijede z vnitřního. Ty p***o. Na ty svině. Jeď, Kelvine, jeď. Já bych rád jel dopředu nebo dozadu, ale ono nejde. Jeď, my tě tlačíme, jeď.
kámo, a dostal jsem dobrou. Dobře, dobře, dobře. Tam je sedla. Ty p***. Dobrý, jednou jsem zastavil. Ty p***, si jám toho davila, vole, s*** nýho, jde do p***. Potlačím je do p***, oba dělej, jeď. Ty p***, ber ho, Máro. No, odvez ho. Nic nevidím. Ne, pohodě, furt jedeš. Co vej. Dobrý, jedn p***. Dělej, ty p***, ne, vole. Dobře, Máro, ne, ty vole, nespíš spadnout. Dobrý. Já tě strčím dolů, jeď. Vole, tady ten kopec přijel, to je blbý. Nice, jeď. Chu, nejede to, baka, prostě baka, zprava, nice. Ty vole, nemám dalšího ještě... nemám, ale, dva. Ty p***o, nejdavil. Jeď, vole, Kelvine, já ti pomůžu, jeď. Já nevidím. Co vej. Dopředu. Ty p***, my ho musíme narvat. Dobře. Dobře, otáčej to. Já ty blokuju dva. Pojď. To je zásadní, ale vole. Pacha, tam je děura jak kráva, vole. Vidím. Ale reálně bych rád něco udělal. Já taky, vole. Jeď dopředu. Nemůžu, sám bloklej, musím couvat. Jeď dozadu! beru je. Potmene, uhni, vole. Ne, nikdy. Jeď. Ty vole, jak nic, mě nedokáže převrátit. Tak nemohu, dělej, napal ho, nahul ho, dobře, Máro, nahul ho. Zastavil jsem Davila, jeď, furt. Let's go! Dělej. Brděl. Yes, ty vole! Yes! Yes! Tohle bylo dobrý, hoši, tohle bylo fakt dobrý, ty vole. Tohle bylo dobrý, tohle fakt jako... Klobouk dolů, zahráli jsme to hezky. No nic, dámy a pánové, já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí. Lajkujte, sdílejte, odebírejte, kluky máte v titlu. Důležité informace v popisku, stejně tak jako můj merch. No a mějte se krásně. Čus! Ahoj. Čus!